Co? Svali, já to teď říkám, no. To nejsou svali, u nás v Evropě se říká, babi, poslouchejte, tato, to jsou úchytky lásky. No, no to je možné, no, to mě nenapadlo. Prečo sa mám odpustí? Ja som zlady ešte, ja som... Lebo zamilovaný, jedno z teho, to je jedno. Vláde si to ešte ho, babička, hnaný strýčka do Zlína, že aby deckom tam zaviezli nejaké vídu, pravda, zabíjali to ešte tak, jak to býva, Kužilovie a okolí povedal, tady má dva kufre, pakuj do toho Zlína, zavez to deckom, a nezapomíná slušné vychování, hlavně víš, že jsou tam také pochybné podniky, hlavně si nekupuj, co můžeš mít doma zadarmo. Dali teda nějaké peníze, nech jedu do velké a tam má nějakou streku, už na to tam dostanu. Ale tady má 20 korun, to ti stačí, že to nemá ani do té velké. No ještě štěstí, že mám odajete něco v okem. Tak tu máš ještě stovku a kupte co mlízátka a už jeď. Tak vyfasoval jsem ty kufre, ne, jedu do té do velké. Tam jsem si pohodil trochu, po cestě jsem si streamer, dojedu do tého Zlína. Pomínám, no, či ale jak, kam? No tam objevil, vidím na to nádraží, hledím. Pomínám náchod, východ, podchod, záchod. Uvedla desku vlastně. Nevěděl jsem, tak hledí na kopáce se tam nějakého si toho to povídá. Potřebuju se dostat nějak k tomu vlakové, teda autobusu, kterému nádraží, nebo k tomu, protože po té stličku já vás tam zavedu, vidíte, že máte kroj, vy jste určitě někde ze Slovácka, dostanu. Ale já jsem z Kužilova, že tak to já jsem, to já tam znám, já jsem z velké kote. Došli jsme k tomu, tak prolej, a to jsem ještě neviděl, jak se prolej, tak je ty dve, a povídá, zavírá. Veľa, ne, tady nemôžeš sa poviem, tam nastúpte, pár vacítka, jeden moment, no. Povedal, počkaj, počkaj, pomaly, nešrotuj mňa tam, ne, tá panička v tej kúkani tam byla. Povedal, Fredo, tady nemôžete sa, musíte postúpiť, ale dohodu, vám tam máme, však tam je to plné, hej, je to plné, poď až to sú z jednej strany na druhu. Povedal, no a sedněte si a kam? Stojí na jednej noze, ještě ne na svojej. Tak povídá, no. Dvě zastávky vypadne ven a potom pojedeme tu druhou, ta už je tak narvaná. Tak se stoupili a ty zbyte kvůli, ať bych něco pojede, tady je automat, si můžete dát kolenku, jakou chcete, nebo a jinak to najíždil. Došli tam, byla fazulová, to je no, to si dáme, fazulová kolenečka, tak si dali fazulovu a povedal, poďme, poďme, už to jeden, tak nám vstúpili do toho druhého, ne, a všetká, tak zase ich tam prosoval, ja tá pani, že taká byla krásne nabíkovaná, že tak musela vidieť asi od Michalčeva do niekoho. To mi dá stričku, to tak 20 korun, za čo? Za kufre a za to, že to bylo 20 korun, dve koruny celý po mne, tam by 20 korun, a my pojedeme ešte dál, tak to budú ste stovku. Ne, musíte to zaplatiť za kufre a za skorý, taký veľa povedáči, mňa tam poslali z jednej strany, z druhej strany, došlo na mňa taká težká chvíľa po tej fazulovej plece, tak som to tam pustil a tá baba povedá, že tričku, toto sa mi to ešte nestalo, že ja to vám, ja som, že to nie je. Vyprázdňovalo som si aj sebe, či to mám vedieť také chlapisko, takého psa mne. Povedal, jak som sedel, tak sme sa blahovaní veľmi na sebe. Ako ja tam išu a že sa na ňa dívam a to mi je tak dobrý, tak 1,20 m. Ten pes mimo, povedal Marko, u mňa majú dobrý a povedal mu, strýcu, co stojí ten pes? A ten povedal, strýčku, to by ste nezaplatili, to stojí 5000 korun, ale ja sa neptám, kolik stojí, ja sa ptám, co stojí, proti nesedme. Povedal, jak to je, zaplávka, už sa vypadne z toho. Zdeho trolejbusa ven, akorát tam byla zastávka, hledím, tam stál chlap, pofajčoval, vedle neho tri popíjali kafe, lebo co to měli. A vyseli tam, že takové ty blišťavé klobúčky, dvě zešité na stotku žimurky. Povedal, pane, prosím vás, co to tady máte, že stričku to je na kozi. Takže na koze, aha, tak my máme doma cápka,
Teď mě to na mě hoští pasovalo, ale když ne, že náš Franta je dva dítě, aspoň se budeme mluvit kolega, no říká. Říká, ne, to je podprsný, ten náprsný, já náprsný, to už se včil, tak, no, to mě dvě tu dajte, kolik tu stojí, 50 jen, když moje, doba nevíde, drahu. Dajte mi, no počkajte, počkajte, to, kolika, kolku, trojku, já to je na numer, já, to já zapomněl, tak 650. Co je za číslo? Povídá, já mám taký širák, a tady když tam je na to rastý, to na to pasí. Já jsem mě to koupil, ale když jsem říkal, že jsem to s těma dětěma, ne. Jedeme zpátky a povídám, už nepojedu tým, budu pěkně pěští, ujdu na večer, prejdu se po té městě a včer tam viděli takový noční klub, tance, striptease, tak to ano, tak jsem vlezl, ještě 50 korun zbytečných mám, tak tam vlezli, sedli si ten port, který jich tam usadí, a tak seděli na nás, ty baby vyletěli z toho, ne, začali se tam vysadit a tancovali stejný druhý hotel, na zem takého mormola tam hodili. Povedali, stejšku, tak toto ne, 50 korun pokus, už další, půjdu, a to já se vrátím bez peněz. A tak to všechno odbavili, proběhl program, dojeli doma. Teda mu povedal, tak co teda, jak to vypadalo? Všecko jsem vybavil, tady máš podprsenku. No a vzpomněl jsi na mě vůbec ty svíňo jedna, že vzpomněl, stalo mě to 50 korun. A také věci se stávají, že? Tutka jsme byli v zoologické zahradě a kába, taká šikovná, tak prsty vydolí, lézky, taková. Kovaraj kulentní, a tak nám podával tomu jednému obyčákovi banány, furt přistupoval a furt tým rýzí a naraz ten obyčák vytal ruku a pritahal si ho a začal s ní rvať a ty ne. Tá volá, Karle, Karle, pomož mi, on nás chce znásilní, on nás chce osobložit, to volá, ona pomohla na ňu volá, kde, tak sa vymu, a ja, řekni, že ťa bolí hlava. Já vám všichni děkuji. Já myslím, že ještě tady jednoho věc nemůžu vás sledovat. A děkuji všem, co tady ty účinkující vyrobí, všem vám, který jste došli v tom jednalce a nechte se dobře na sled. Já vám všem musím to říct, já bych ještě byla v práci na kulturáku ve Vrasově, protože já jsem pozvala jeho tetička, vaša Minka Sužena. A to já jsem byla pěkná ve 435 roku, on se na mě podívá a povídá mi. Konečně vidím děvčicu, které čučím rovno do očí. Já nevím, ale to bylo něco mě někdy. Já mám to nevím. Já to mě 1,60. Ježiš, jak můj tata. Můj tata měl 1,60, 57 kilo, já 1,50, 48 kilo. No vidím, já. Když jsme si brali. Babka, jeho matka byla, to jeho matka byla, to ještě postarý, jak jste vy. No, ale svojím tím, jak bych to nazval, takovým tím manažerským rozumem byli na výši ministerských předsedů a vyše, protože to dokázali zorganizovat všechno během 5 minut. A když jste si pro něho dojeli jakýsi na vystoupení, tak těch jedných nechcel vidět a ty druhý už na něho čekali, že byl, či povedal, že tam nechal ten pan Línek není doma, a říká, že to s tím má. Ty tam čekají venku a včer pro tebe byli ty druzí, já nevím, jak se jim vymluvte, nech zmizla babka, došli a povedají, tak co teda, je ten pan Línek doma, nebo není, no, výbore, pro vás je doma, pro vás není. A vy o to vědeš, ne? Já mám taky vždy, když mi nějaký babi dokazuje dávu, když nějaký ho namluv a furt mi nějaký chlapi nahádějí, říkám, vrste mě na záda. Když tož, já bych se si musela vzít jenom muzika. Protože ten by mě to toleroval. Já když jdu někde s muzikantama, my jedeme ve 12 poledně, dojdeme o půl noci, žádný chlap mě to netrpěl, by mě dál počuní. Jediný muzikanta, ale dávat se nebudu. A jde náhodou!
Tak to by Vašek Mlýnek vzpomínal, Vašek z Olomouckého zahrad. Když si vykvádli na tetka. Člověče, sedíme tak zrovna vždycky večer a povídám, tak co robí synového? A souseda povídá, že člověče, představ si, oni byli z Dolňácka, představ si, že naša Vaška jedu do Zoologické zahrady, podívat se na slona. Svět to nedělal, já jsem viděl po první slona, až jsem se vydala. Takže zoo, dneska je to aktuální, to se jede furt už mateřská škola, dětská uvězna, furt zoo, to zoo, tak jeďte, no co s váma. Nicméně, tady čujeme takovou vsuvku a přivítáme tady na pódiu Lhotskou, nebo můžeme říct Hroznolhotskou Omladinu. Takže, přátelé, pódium je vaše. Zjistil jsem, že aj doma je pěkně. Chlapí, a ta moja furt ju něco bolí. Říká, že za to může ta svině ozónová díra a ty interrupce na slunku. Když ju bolí hlava, tož to bude brázda nízkého tlaku. Když ju bolí kolena, bude pršat. A když ju bolí břuch, to budou bouřky nad Azorskýma ostrovama. Tož takovou já mám doma, babi, hotovou meteorologickou stanici. Papi, a já jsem si bral tu moju za manželku. Tož jsem si myslel, že bude vařit jak maminka. Ona chlastá po tatínkovi. A já jsem se včera večer musel smát. Ta moja drhla pudlo otepla u rýžákem a furt si stěžovala, brblala, že dneska se nedá věřit nikomu, ničemu. Však ani sama sobě to jsem si chtěla jenom prdnout. Dobře ji tak potvořil. Víte, že je zdravé chodit bosky. Já jsem se vám včera probudil ráno, obutý. Mě tak hrozně bolela hlava a ta žízeň. Když se probudím bosky, tož mě to nedělá.
pořád jezdí na ty zájezdy, co tým důchodcům tam nabízají ty zgarby, ty šmejdy. Nedá si říct, ale doma mě nechybí. Co, aspoň je klid, ale chlapi, co ta natáhá zgarbu dom, když toho máme plnou hůru, když to dětka nechcu. A naposledy vám koupila, že madračky. Já jim říkám posmrtné, protože ty svině byly tak drahé, že ty než splatíme, tož já jim umřem a bude potřebovat akorát tak ten dřevěný spacák. Tož chlapi, o ten kupování já vím svoje. Tá moja také došla minulý týdeň, že prej Anča Súsedova říkala, že v Hradišti, v ten giga supermarkete, majú akciu másla za polovičný cenu tej pôvodní. Nože, bude sa potrebovať, budú Vánoce, no máslo sa nestratí, že? No říkám, teda jede sene by si nedala řec. No a také, že budú mieť ten klid, tak jak říká to Diana. No to žiela, aj nakúpila, že lyžařskú mapu Jeseníku a Besky. No řeknite, výhodná nabídka, všetci to tam brali. No nekúpila ale flanelovú košelu, že mimořádná akcia, že limitované množstvo, tož nekúpto, že? Potom sobě kúpila ešte aj to strúhadlo na ty cereálové nudličky, že z materiálu třetí generácie. No a sobě si kúpila, pravda, voňavku. A ona měla zaplatit, ona ich zaplatila a dvě dostala zadarmo, že exkluzívne jenom pro ňu. No, tož vám řeknu. Chlapi, všecko sem to vyhodil. Však sme lyžovali naposledy v 35. Tož včera tak akorát ty húrky potrebujem. A košela? Tá mňa kúsala jak svinia. Dali sme ju na charitu, aj za skúše chvíľu nekoho druhého. Tož a cereálové, cereál od mrtvice neveru. No a ty voňavky, ty smrdeli po baráku, jako škadovo koho zemí náhnuli. Tož vám řeknu, 4/4 másla za 2000. To byla akcia. Mňa ten môj doktor pořád posílá do lázní s tým ochrámaným kolenem. A ja nevím, s tým mám je, lebo nemám je. A co by ste je? Franto, nešetří koruny furt. Potkal som kamaráta z vojny a ten říkal, že v tých lázniach byl, že tam je už s berlama a zpátky dojel bez berlí. No, no pomohli mu, ohromne mu pomohli. Berle mu tam ukradli. Čo? No.
ale já jsem se rozhodl, že nikam nepojedu a že ty peníze, co by mě to stalo, všetci propiju. A máš. A co piješ? Já piju všecko, co začíná na I, ale I už to není. A to, to ještě to je. I pivo, I rum, I slivovicu. Slivovička na svět přišla, aby bolestila vyšla. Tak se na... Chlapi, a víte, co je ještě lepší, jak jedna štampra slivovice? No co? No dvě ne. Nadarmo se neříká, že lepší lhocká slivovica než kyjovská nemocnica. Nadarmo ne. To je pravda. Chlapi. A ta moja, to je s ňou hrozné, co já s ňou mám za trápení. Jak jsem došel od doktora, tož povídám doktorovi, doktore, co mám dělat, abych se dožil staroku. A doktor se zamyslel a povídá, pijete? No nepiju. Kůříte? Nekůřím. Chodíte za robama? Kdeže? Ta moja nestačí. No ale tož, co byste tu dělal do staroku? Teďka je u toho doktora také sedná, začal ještě jsem neseděl. No dá se rozletět pořád, sestříčka, že sváčina! Povídá mi, jenom se najeste, hladný doktor, pohoviční vrah. Chlapi, naša mladá teďka došla ze školy a donesla poznámku, že je drzá. To jsem odepsal, má to po mamě, vypleskal jsem jí hobě. A mladý, ten zas došel, říkám, co bylo? Že 4 jedničky a 1 5, ukáž žákovku. Podívám se a tam stálo. 11. 11. matematika za 5. To bude hadnouka. A všechno v té škole nebylo jenom to učení. Těch pěkných písniček, co jsme se naučili, to nám přece nikdo nevezme, ne? Tak, tak, tak. Kateřinko, ve vinohradě, vína nadělat, ošetřovat ho a potom si nedat ani pohárek, tož to teda ne. Vymyslel jsem plán.
jak ta moja hledí večer na ty turecké seriály a je do toho tak zabraná, já se potichučku vypratím, šup do sklepka, to víte, že mám druhý klůček. A kdyby stará nejak pinda, že toho vína málo, řeknu, že to chytlo sirku a vypařilo se to. Ty naše baby věděli, jak je nám hrozně špatně, když to s tím pitím přeženeme. A oni nám ještě nadávají do sviní ožralých. Což to chlastal? Což to chlastal, ať to boží hovenový divádost? Místo toho, kdyby nám dali obkladeček na čelíčko, řekli, taťko, lež ani nestává. Otevřili pivečko, vyprošťováčka, navařili slepičí polévečky. Děcka, nežili tě, jak může živit, ale rodili spát. Chlapi, tak toto se asi nikdy nestane. Povídal jsem to moje, jak povídala tak kopanec do prdele. Ale kdyby ty babi věděli, jak máme ty truky ukrutně poleptané, když se vrátíme jen o půl třetí ze schůze, která se protahla, tak by se ináč k nám chovali. Kdyby oni vypili všecko, co my vypijeme, jak by zvraceli, jak by jim bylo špatně. No, chlap, je to tak? Tak. No. Víme, víme, co dobré. Není pravda. Všechny pohromy byly vždycky jenom z vody. Tak. Ale tož to ju musíš poslouchat, aspoň třikrát za den. Tož když tě byla na snídaní, potom na oběd a potom aj na večer. Ale tak já jsem teďka čtu v těch bleskových novinách, že prý v Německu vynalezli přístroj, který odhalí každou lež. No to je Teho, já s takým přístrojem žiju už 45 roků. Yeah.
jednou napsané, že jedné Číňance roste na čele roh. Už ho má 15 cm veliký. To šlapí mezi nama, to už je půlviční král. To už buďte rádi, co máte doma, co si držte. Byla Lodská, ale moji na mě na to nechali. Mě nám nechali, já bych musel okolovat. Nechali mu dělat škodu. Dívat toho, co byli mluvají. Tetka Filoména, dneska jí to nebylo na programu, ale ona tak má našité v těch sukňách a v každé je něco. Vrazené. Je to tak? Plezka, dneska je něco. Krychu, ani nevím, co jsi řekl. Já než zavolám dalšího účastníka dnešního večera, vzpomněl jsem si, děti se říkala svoje mamce, že vyšla do kina. A ona říká, však běž, ale když budete se hladit, může hladit, pusta může být. Ale ne, jak budete potom tom prestat, kdyby se vám teď lehnul, tak řekni, že ne, že bych se velice zlobila. A tak došlo potom domů, jo, pokyně, pravda, v Americe. Tak co? Jak to teda proběhlo? Všecko v parádku, jo, všecko v rytmiku. A když jsi přišel přes ten park, tak se na něho lehnu a já, nech pečí jeho maminka. Rád mám, kde něco začujete a stojí to za to. Pán Kopřiva nebo ví, ten také vždycky něco pověděl, já jsem to měl stěl mnohokrát, než že já se nedívám třeba na šláger, když ho lidi pustí, tak mě třeba zajímají někdy staré harmoniky, když tam hraju chlapí jako takto, některé ty staré kuse, které se mě ještě ze starého muzika tam hrálo, tak to si já rád počuju, ale nějaké takové divárhany a to všecko, to je, když já to velikáme, kouhrat, to vrtí. Takže tam já jsem ji nečul, ale učil jsem jich tak někdy a vole povídají, že to ty si jako, to vykládali, kde si jak jsme byli, ty jdu strýc, stojí jaké do spodu, hradu se vešerají do tvých, říkám, strýčku co, není peněz, ale bodaj nemám žízy. Takový gag, šikovný a to, takový to rovněl, když se s nima, mi stačilo jenom myslet, když si stavím do mojho vašeho mínek, protože na něj velice rád vzpomínám a ještě, když jsem jako mladý kutisku začínal hrát, on už, který ještě chodíval za náma, co by starý muzikant, který nepodpořil, když jsem musí se vám zahrát, sedli si na zadku, vždycky tam něco povykonali, v basické plisku žové, takže to vždycky tam museli být, ty obrazy, její výtvory vysely po stěnách, pravda, běžní u pomoci, taká roba, taký zadek a ten hasič se zadku tlačil do toho okna, blíží mu ku pomoci, tam byl napsané. Když vzpomínáme, kde na tu určitě vy, když jste tam podívali, tak si na to ještě na ten obraz možná ještě někde zakrátili na to, co já. Tak ale abych já nevykladal, já jsem na vykládaní ani na to, abych vás bavil, ale já jsem tady na uvládání a já si uvedu paní Mariu Pachtovou z Vyškova. Takže jak se tam vždycky každého, jak se k tomu došlo, nebo jak tu dobu, jaký čas. My jsme samozřejmě potkali v Prostějově divadle, je to tak? Je to tak, takže ještě nám ten rozum trochu slouží. Když jsme tam byli zavolani jako lidoví výpravěči tady ze Slovácka, tak s tuto paní jsme se tam potkali a já jsem rád, že po takovém časí jsme se znovu potkali tady, zase u nás na Horňácku. Dobrý večer. Dobré večer, i vám a všem, co tady tak pěkně sedíte. Já jsem toze ráda, že jsem o vás na Horňácko, protože tady mám svou učitelku, paní Zdenko Jelínkovou, s kterou jsem 50 let spolupracovala a která k vám do Velké přišla věčným nocelem. Odpočívá o vás
na Prchově. Ráda na ňu vzpomínám a mám radost z toho, že můžu stát tady na těch prknách, které znamenají svět, protože i ona po ní chodila, ona se po ní točela, ona tady tancovala a všecké, které ráda měla, tanco horňácké očela. Druhou takovou postavičkou je z Hrobé Vrbky Kateřina Juranová. Řeknu to česky, Kateřina Juranová. A ta Kateřina Juranová, ta zase se starala o můj žaludek, když jsem v hroškách očela a ona mě tam dobře na každé oběd vařila. Takže to jsou dvě takové hmatatelné postavy tady toho vašeho horňácka. Ale aby jsme nezašli řečo o koži daleko. Vy máte mlén v Kožerově a my jsme měli mlén o nás v Kopčanech. Já bude řeč o větřáku, aby ta vaša pýcha nerostla do nebe, když ta naša pýcha větřácká už leží zarostlá trávou. Ale co ráda, že jste mě na touto černou hodinko pozvali. A mám radost z toho, že jste mě pozvali. Těší mě to, a jak to říkávali naši stařeček, po Martině konec dřine, a tož si může děcka hrát, a také pěkně večír vykládat. A tož, pojďte se mnou na ten kousek naše Hané. Ve školu není to velký pravda město, ale říká se mu Hanácký Betlém. Tam se ta Haná rodí, tahne na východ, na sever a na jih a otvoří takovou velikou, jak dneska na mapě najdete, střední Moravu. Je to veliká nanánský plac na té mapě Moravy. Není pravda, tak světoznámé a nevěnuje se mu tolik pozornosti, co vašemu malinkýmu Horňácku. Ale tak už to v životě bývá. Každý se musí snažit, aby o něm někdo něco věděl. A když já vás k nám na ten cépek Hané dovedu a něco vám o ní povím. Řekla jsem, že jsem byla pozvaná na černou hodinku. Nevím, jestli vy ho doma ještě včelka držíte, ale za mýho dětství černá hodinka, to bylo, jak když vešijete napsaný už v kalendáři a už jsme se na to všetci těšili, až se teď ke zendo a každá bude dobrota, ne, co jí slena na jazyk donese. Ale co se stalo, co zažili, jak to bylo, kde to bylo. A to, že my se na té černé hodince podíváme k nám na to Hano. Kde je, kde jsou o nás Kopčany, to ví každý malý děcko. Je to z Vyškova, co by kamením dohodil. No, pěšky pro moje nohy už je to daleko. Ale je to vidět zdaleka široka. Je to kopec a na tým kopcu stávaly dva větřáky. A podíváte ho, jak větr foukal, tak se větřákom točily lopaty. Ale jak šel čas, tož ty lopaty se točily míň, až na tým jedním na dobro přestali, ale na tým druhým se točili hodně dlouho. A když náš stařenka chtěli mít doma trochu pokoja,
povídali, děcka, tahnite se podívat na kopec, ještě se točí o lopate, ještě můžu pověsit, firhaníte do humna a brzo mě oskno. To jsou zvědavá, s jakou přendete. Bylo to hodně daleko, než jsme na ten kopec doběhli, Stařenka měla zatím trochu pokůj, no a my jsme se s radostou vrátili, že se teda lopate točilo, takže firhaňky osknu. Jdeme to tak. Ten větřák skutečně měl, ale stalo se, jak už to v životě bývá, že větřácky pan táta umřel. Pochoval jeho dobrotko a tak větřák osežel. Nebyl ale osy sirote dlouho. Netrvalo to moc dlouho a přežil na ten mlén větřácky až kdysi od protivanovské vlecu. Je pravda, byl to chlap jak svíca, vysoké, rovné jak topol, rokem měl tak silný, že by mohl eskaly lámat. Pár koní održel, než se splašili. A tento větřácký se na mléně osadil. Žen moc mu šla pěkně, nemohl si stěžovat. Mlečo bylo, to se noc, to víte, když jeden mlén padl, tož se to všecko nahrnulo do tého druhu. Ale co to pomůže, když byl na tým mléně sám. A samýmu člověkovi, to víte sami třeba někdy, se vám také stalo. Edež je sám a má se dobře, tak mu není nejak hej. No a tak to bylo jestli v našim větřáctvím. No já, to víte, rád by se býval byl ženil, ale kde nám jde děvčico? To víte, byl převantrovalec. A takovýmu převantrovalco, pravda, maminka, dcero, teď nedají, teď neví, co je to zač, odkud to přetahlo, ještě to nemá po světě hromadu děci. Tak to bylo i s našem větřáctvím. No, děvčatům se líbil, ale maminky do tého vdaja moc choť neměli. A tož, jak šel čas, tak se stalo, že se ten větřácký oženil, nevěsto si našel a dovedl jo do mléna. To víte, v dědině z toho bylo pobožení, no pán zlatý větřácký se oženil, ale co ta chodera tam bude dělat? No, abych vám to pověděla, on si totiž dovedl děvčico, kterou žádné v dědině nechtěl. Ne, že by byla chodobná, to ne, ale ona měla podobaný štraně od Neštovic. A tož je žádné nechtěl. Ale větřácký s ním byl spokojený. Práce jí v rokách jenom hrála, od rána do večera zpívala jak střevány, a o mlén a domácnost se starala jak vlaštivka o svý hnízdečko. Já, bylo to dobře, ale co to bylo všecko platný, když byla podobaná. Jedno větřácké byl od práce jakési odstaté a osnul na šalaně. Tak byl odstaté, že osnul, než byste mrkli okem. Měl takové vám, moji milí lidi zlatí, zvláštní sen. Najednou vrzly dveře od mlénice a větřácký se probudil.
Co to vidí? Ve dveřách stojí jakási stará tetka a za sebou táhlo chromou ohnutou chorchlavou babou. Tetka vleše do mlejnice, třekrát jo obešle pěkně dokola, třekrát doplé nohou naprostřed to mlejnice, třekrát zatočeli cilovým šátkem nad hlavou a to starou babou zhrdl koš. V tým to začal. Mlén se začal kymácet ze strany na stranu, lupaté vrzaly, mlénský kameně skřípaly. Všecko to ukazovalo, že jejoč tady soud nejde. A jak to tak šlo, v minutě všecko přestalo. A z tého koša vyskočila pěkná děvčička, ta je rožička. Větřácké nemohl se na to dívat. Oči mu lezly z důlko, srdce mu bylo jak zvon, snova nemohl vypravit. A když to tak viděl, povídá si sám o sebe. E počkej, e já takovou budu mět. A taky měl. Celá dědina byla z toho celá špatná, kde kdo mu to pěkno rožičko záviděl. A ty její poděvaný škrany svítily jak malinek. Tak se dočkal trpělivé jetřáce na své ženě radosti. A víte, kdo z vás tému nevěří, tož ať to svojou rukou vyme a na ten větřák do kopčan Ovečkova běží, ale dávejte pozor. To už bylo dávno. Větřák není. Není po něm ani vidu, ani slycho. A málo kdo už si na větřák chodčané zrovnené. Ale te pěkný děvčičte a pěkný mladý robičte, červené očky jak majorenke, ten nám tam doposavák zvostal. No, a jak se stalo, že se to lidi po celé Hané dověděli? Žádný ženský plkotavý jazyk je to neroznesli. Ale ten tichoučký hanácký větříče tohoto zvěst odnesl od jediné dědině. A to tak, kdo pěknou robku budete chtět mě, neváhejte. A do kopčan otíkejte třeba noč. Takže děkujeme za pěkné vyprávění. Do černé hodinky by to pěkně tak pasovalo, pěkně se to nám počulo, tak je ta hanáština vaša. Protože my když jsme byli v tom Prostějově v divadle, tak tam byla jedna mladá paní, která mluvila krásně hanácky a s tím tam bylo pět dětí. Pět dětí a tak jsme se jich ptali, jak mluví, protože nás zajímalo, jak se mluví v dnešní době nárečím. A ona povídala, že mluví v práci tak jak normálně s lidma, s kterýma, ale ví, že jí odpovědí, ale jí budu rozumět. Když bude
Nekomu se tím vykládat, kdo ji nerozumí, tak prstem, když to mluví spisovně česky, ale jinak ráda toto hanácké náručí, tak jak my rádi používáme brňácké náručí a ostatní, kde jsou určitý kultok naší vlasti a používají svoje náručí, tak to se udržuje jináč ne, protože vidíme, že ve školách to už nejde a hodně je takový kružko a podobně. Takže děkujeme za pěkné vyprávění a pozdravujte tam u vás. A já také děkuju, všetci vás pozdravuju a až dopřednete, vešite všetkém pěkný pozdravení a musím si trošku ohřít toho svou polivčičko a také jim povězte, že ti Hanáci jsou takový lidi, jak všetci ostatní. A my si řekáme, že nad Hanákem ne. Tak a pokračujeme dál naším dnešním večerům. Myslím, že nemusím daleko sáhnout představovat Frantu Papiňáka ze Sudoměry. On jak to začne sýpat z rukávu, tak jenom se dívá, jako lesní uština a povíme, Franto 10 minut a Franta říká, to je málo. A my to, jak jsme to seděli, povídá, protože já mám něco vykládat, oni to všichni předtím už povíjeli. On má, teď ho máš v rukávě tolik nasýpaného, že když tady budeš po němu stát, tak neskončí. Dobře, tak Franta Pavlíňák. Takže vážení přátelé, já vás tady vítám. Já jsem se narodil v Tvarožném Lhotě, jako jinak teď co ze Sudoměřic. A už jako děcko jsem měl krásný kočár, takový okén na to mělo, víš? A také větší kuha to mělo. A sestryňa Ozelia, souseda říká moje mamičce, Stásko, prosím tě, dávaj pozor, domů v těch děvčatů. Protože jestli ten chlapec z toho kočára vypadne, tak buď se zabije, anebo bude do smrti blbý. Já jsem vypadl dvakrát, jsem tady. Jinak vážení, určitě všetci víte, že jak je tady paní Doupocová, tak ženské, která chodí jako poselsky, tak mají tady kapsu pod fiertuškem. Na drobné, když jdu do kostela, nebo na kapesník. A babička to letěla v kojice, to má říká, chlapci, já jsem byla okradená. Babičko, co se vám stalo? Představte si, jeden sviňák mě ukradl peněženku. Měla se tam celý důchod 6000 korun. A babko, ty jste to měli? To už tady v té kapsi. A babko, to už neblbněte, to jste museli cítit, jak vám tam vrazil ruku. A bože, chlapče, já se to cítila, ale myslela jsem si, že má dobrý úmysl. Když na Hodonín, tak je Petrov, Plže, určitě jste tam byli na víno nebo na burčák. A na každém sklepě je veliká motika, je tam napsané, kdo chce slopan nosí kopat, protože bez práce to nejde. A děda s babkou šli do Vinohradu a oni ho měli tak do kopečka a děda měl taky rychlý krok a babka za ním křičí, tato, zpomal, prosím tě, já už si ani nohy necítím. Děda se otočil a říkal, tak čuchni moji. Čím jezdá do Petrova, teď už přijel, jezdili tam na burčáky, zájezdy, a tak ono se to tam vždycky, jak se popije trochu, tak se to tam trochu začne aj pářit a variága. Vyšel jeden s takovou kočkou tam a teď jak ji utáhne kolem tý sklepu, tak čuje víš, níž, je. Říká, čuješ to? Už nás předešli. Vtrhnu tam a tam se dvě Petrové, když krávali na zádu. No a potom nás na Sudoměřice, když od té kapličky odložíte na vrha, od nás děda jde pěšky do Strážnice a kluci kupují Mercedesa. Jak tak je, tak vidí, že děda hned pěšky zastaví, říká, dědo, poté já vás vezu, kam jdete? No do Strážnice, nakupovat, poté já vás vezu.
Ej, chlapče, v takovém autě daj mě pokoj, takhle se sa nevězu. No pojďte tak, když tam jedu, tak nebudete pěšti. Jina si sedl a říkala, čověče, to je paráda, Tomáš, ta pes jedu. Ty a napřed je také kolečko, je tam věčko, co to je? Říká, jedno, to jsou mizidla, když se někdo znelubí, tak ho zestřelí. A jak ze Sudomilica zjíždá do Petrova z Kopečka, vyjel od těch prží Petrovian, měl 2 promile, to tam začal kružit na kole a jedna říká, vidíš to? Plánce se nám tady zestřelo. A tak on jakože udělal myšku, báze, rána, cyklista se kolo po silnici. A děda říká, chlapče, nech si to zeřídit, kdyby neotevřel dveře, tak novinu. Jde teda k doktorovi a táhne za sebou káru a na pekáře má demižon. Potkal kamoš a říká, dědo, kam jdeš? Doktorovi. A co to tam je za sebou? Co říku, že má odnoje za 14 dní mož, tak ho vezu. Potkal za 2 hodiny a děda to smyčil zpátky a říká, co doktor tam nebyl, no co? Ale piju. A tož proč mu to nenechal? Říká, no co si hlupí, oni tam našli cukr, no zdáně to nenechal. Děda sedí v parku, krásně svítí slunko a jde okolo, tam venčení psů, slečinky jako, jde okolo, tak a slečinka říká, dědo, máte rozhodnutý poklopec, uletí vám ptáček. On se podívá, říká, ať uletí, on se vrátí, jde mě taky lehár jak bůhna. A on volá, říká, slečinko, pojďte se, upažte si to psa. Ona měla takovou bernardina. Říká, dědečku, nebojte se, on nekouše. Udal jsem mě zvíhanou a sněl se kopnout. Děda se dívá, Jiříček seděl na zápraži a normálně měl sprej a vítal vždycky z květináče a hlístu a jak ho stříkl, tak ona stvrdla. A děda říká, Jiříčku, prodaj mi to, dám ti stovku. Říká, dědo, neblbni, to si koupíš 2 spreje takové. Ale jak to tady tento? No když myslíš, tak jo, tak... Ty, ale peníze ti nedám. My máme důchod až ve středu, tak počkají do středy. Říká, to nevadí, děda. Děda došel ve středu a dává mu 300. A Ježíček říká, dědo, co byl mě, ty říká 100. Říká, no jo, 100 máš ode mě a 200 ti posílá babka. Princezna Hraběnka, babička Lipkočáře. Přepadli loupežníci a říká ten šéf tej bandy, říká tak a šetří ven. A princezna říká, aj babička, když jsem řekl všecky, tak všecky. Oni vylezli z toho kočáru a říká, tak chlapi, jo, a teď se vystečete do naha. Tak oni se vystečete, že neviděli, co bude. Říká, tak chlapi, teď si každý den chytíte a pořádně ho pomilujte. A princezna říká, aj babičku. A babička říká, ano, jít jako všechny tak všechny. V létě byla fronta u drogerie, chlap tam stáli a babka došla a postavila se do té fronty a tam došla řada. Prodavačka říká, babička, co si přejete? No, to ty chlapi, babka, na co vám to bude? Ale já to chcu, když to chcete, tak zrovna se dala, jen to babka zaplatila. Teď jde kolem lázní, když se tam hráli fotbal a ona to natahuje, čumí na to, říká, Františku, pojď sem, na co to, co je to? Říká, babko, teď už je to nahonu, to byl barevný film. Zešli se 2 kamošky a říká, ty Maru, tak co? Říká, člověče, ten můj už nestojí za nic. Ať máte doma včely, nemáme, pěru. Dívaj se, dávaj mu večer ružičku té kašičky a ráno ružičku té kašičky a uvidí, že to pomůže. Ze 6 měsíce ona říká, tak jsem vám dobrý. A prostě jim dělal běžky svoje babské rady. No a co? No nic. A dával jsem tak jsem ti říkal, večer ružičku, ráno ružičku. To se jí všechno udělal. No a co? A člověče, zúči, ale nepíchá. Potkají se 2 kamošky a ona říká, ty se máš, manžela máš, milence máš, to je právě na hovno, jeden se spolá na druhého. Potkali se v tom za měsíc a ona říká, představ si,
ten milenec je koupil za tý prsten. Říká, já, ty v čím budeš chodit a moudří, co to všichni viděli. Říká, no jak moudří, starý, když mě to budete také zabíjet. Říká, ale víš co, že vy chodíte strašně rádi na procházku, vezte prsteny a jako že ho našla. Oni došli na kraj parku a ona schválně říká, tato, dívaj se, ty šešina, to je paráda. A Česlavová zvíjel ten prstenek, jako, tato, dívaj se, zlatý prstenek. A přesně na moju ruku, to je paráda. A on se nevím, tak vůbec to podívá, říká, máte někdo štěstí, já jsem našel včera trenky pod postelou, aby není malé. Ještě původně nějaká porodnica, tak ta došel jedna, že na to oddělení, říká, Sestřičko, už narodil? No ne, narodili. Jak narodili? No máte trojčata, tři chlapců. Říká, Herko, tady mám komín, co? Povídá, to máte. Nechte si ho vymést, dneska jsou černé. Jde Janíček s Marenkou kolem rybníka. A Janíček říká Marenko, já bych tě tak strašně pomiloval. Ona říká, no jo, ale jak se k sobě dostaneme? Tady není žádný most. Janíček říká, po moje mužství přejdeš jak po betonové mostě. Říká, no jo, oni budou jak půjdu zpátky. Baťa mi říká, dobrý den, Sestřička by chtěla důchodky. Babička, jaké máte číslo? Ona měla 150 kilo. Je, děvčičku, já to mám vírusky, já to musím jedně vyzkoušet. Říká, dobře, dejte tam papír, a to nedošla potom, protože to nikdo nekoupí. Tož babku si tam dala papír a včera už to natáhne ten důchodek, jak si zvláčka ten důch, tak jí to ušlo. Říká, Sestřičko, nezlobte se, mě to tak, jak si ušlo. Říká, babičko, to nic. Jak vám řeknu cenu, tak se je posel. Babka si chtěla užít a koupila nějaký výjaký. Dala mu to, děda se na to dívá, on byl velice šetrný. Vzal muž a rozdělil to na ty dírky, teď je ten dírek z hltu. Ona se na něj říká, ty ale to musíš se sebe. Mamo, ne, stačí čtvrtka, dneska se bude jenom líbat. Jeníček s Mařenku se hrají na písku, dělali si babovičky. Mařenka po chvíli říká, Jeníčku, mě to nebaví, hrajeme se na něco druhého. Na co? Víš co, hrajeme se na doktoru. Že tak na vám 30 korun. Došel chlap drogerii a říká, pane vedoucí, já bych tě řeknu přání stížnosti. Na co si chcete stížovat? Na mužskou ochranu, protože je praskají. A děda se nám přezadnul a říká, připište tam, že já špádaju. Byl zavřitý chlap a teď kukal na dveře a došel ten dozorce a říká, co chceš tady, co kukáš, co chceš? Já bych chtěl pivo. On nemeškal, říkl jedno a on spadl. Po půl hodině se probere a přiznám kukal na ty dveře a ten dozorce došel a říká, co chceš, co kukáš tady, co tady chceš? A on nemyšlel a pát mě to říkal, vracám prázdné flašky. Byli taky dva vězni a byli na samotce a teď chodili, nic tam nebylo, že? Říká, pane bože, my tady splneme, co budeme dělat? A ten jeden na našeho rožku kuse křídy. Říká, víš co, budeme se hrát na prodavače. Já si namaluju jako kůru, protože jsem našeho křídu. Cukr, chleba, mouku, vedle, škopek s vařákama. A říká, běž nakupovat. Tak on došel a říká, já bych chtěl bylo cukru. Říká, prosil ti, tebe nebo patří rok, čili zdraví, nebo co? Vrať se normálně, víš, jak ty člověk. Tak on zaklepal, říká, dobrý den, pane vedoucí, prosím vás, já bych chtěl. Jeden 400 chleba, kilo cukru, dva kvašáky, jo, jak se zahle pro ty kvašáky. On, govoro, prdele, to mě to koupil. Říká, no co, abych byl jeho rodin, to tě koupil. Převážali blázno v letadle. A ten pilot tému kapitánu říká, ty vole, běž se podívat, co je. To letadlo hned za nohou nalevo, hned na brodě, my spadneme.
On to že říkal, představ svůj nehrajou fotbal. No ale tak si máte co udělej, ne? Tak šel a došel a teď si sedli a on říká, ty vole, to je paráda. To se letí, co? Co s ním udělal? Říkal, normálně, otevře se dveře a říkám, běžte chvíku na dvůr. Děda s babkou slavili 50 roků výročí svatby a vnuk zalétával v Kulovicách letadlo. A děda říká, čověče, uvažuju, co bych tej babce měl tým narozeninám, tým výročí tej svatby. Říká, dědo, normálně doješ v nedělu, my máme výlitkové lety na hradištěm, my tě normálně provezeš babku a dáš mi to jako tému výročí tej svatby. Říká, to máš dobrý nápad. Děda říká, babku v nedělu, dojeli na letiště, šli do letadla, sedli si a babka říká, tato, to je tady paráda, to je jak obyvák. Říká, prostě, dívej se, ti lidé v důle jsou jak bravlenci. Povídá, ty těla to jsou bravlenci, mě neče nezle. Sedí Pepíček před barákem a na písku zahraje a včetuje a Tatra s dřevem a ten šofér říká, Pepíčku, zajdi za tatínkem, řekni, ať otevře vrát a vezeme vám dřevo. A on se otočil a říká, pojďte na vplnel, já ještě neumím chodit. Měl jsem kamaráda, no měl jsem, tak ještě mám snad, ale bývá v Břeclavě a on byl u policajtů. A tedy policajti dostali fotku a chodili po těch hospodách a hledali podle fotky vrát. A teď došli do té jedné restaurace a říkal, ty vole, ten chlapen tam, kde se nerobí, to je on, čo ti teď sedí. Došli za ním a říkal, prosím, ukažte nám občanský průkaz. On říká, je, já tady nemám, já tady ale bydlím, já. Říká, tak pojďte s náma na služebnu. Tak jeli a když dali ke služebně, tak ten policajt tomu druhému říká, ty vole, sedni do auta, on říká, jmenuji se Joško Pačík a bydlím Lednická 20. Říká, normálně, běž to zjistit, jestli fakt tady bývá. Tak on odjel tým autem, vrátil se zpátky a došel a říká, jak se jmenujete, Joška Bačík, a kde bydlíte? Lednická 20. Nemeškala, říkám jednu, ne. Kde bydlíte? Lednická 20. Znova, šlám jednu. Či došel třetí policajt do služby a říká, ahoj Josef, co je? Říká, no vidíš, toto mě tady zebraní a v hospodě bíjí mě tady. Ty dva hleděl a říká, ty vole, ty ho znáš? Říkal, no jasně, když my jsme se 3 roky učili s polem elektrikářem, bývali jsme na jedném pokoji, a oni se mu omluvili a říkal, proč, jo, a to jsem vám zapomněl říct, u těch starých křižáků býval domovník vždycky. A oni se mu teda omluvili a on šel do Mjarku a teď dochází k tomu křižáku a ten domovník seděl před tím na té lavce a křičí, Josef, ahoj, mám u tebe 5 litrů vína. A za co? No byli tady policajti, tady se asi tu bývaš, já se řeknu, že ne. Kamarádka mě potkala a říká, ahoj Franti, jdu na Slovensku na svatbu. Já říkám, proč mě to říkáš? Doč ty chodíš po těch svatbách rád a všady a znáš, jak to jde a víš, že mě v posteli, já jsem v posteli v životě nebyl. Já říkám, tak pojď se. Když dojdete do kostela, nám si zapadl do první lavice, sedí si do třetí a co ty babky budu dělat před tebou, tak to budeš opakovat a hotovo. Za 14 dní a potkáš, vedla mě už dárky, ahoj, pojď sem. Ty tam ta svatba, to byla paráda. Ty to je nádhera, jak oni se bavili. A teď v té kostele, ty tam vychoval v takovém šringlovaném, měl normální košíček. Chodil, všetci tam píchali ruku, nikdo nic nevytahl, mě se podařili 200. Na zábraží seděly 3 kočičky, z pozarošku vylezl taky nádherný kocůr. Ta jedna, ta nejvyšší, ona byla taká zatřepla osázkem od malého. A včera odešel pryč a na druhý den se vrátil a ty dvě se tam zazvířívali. A ona říká, ty brďo, to byl kocůr, to se ti podařilo. A ona říká, děvčata, to bylo fantastické. To bylo půl hodiny před plotem, půl hodiny za plotem, půl hodiny na plotě, mě líko, ale jak došel u Vajsa, když jsem jim zepsal. Byla poslední leč,
My jsme si byli v hospodě a čítám do šéfka ze psem. Všechno bylo obsazené, akorát v rožku seděla taká nádherná blondýnka. On vyšel a říká, slyšel, máte tady volno? Ona říká, jo, sedněte si. Říká, dám, pes je levo. Ona říká, vy máte krásný obsah. A jak poslouchá, říká, slyšel, on umí všechno, on umí aj souložit. Říká, je, to bych chtěla vidět. Říká, čak, víšte, tady je kousek les, připravte se. On vzal psa, došel tam, ona už byla nachystaná. Říká, Ajax, hop, pes nic. No Ajax, hop, pes a nic. Říká, ty sviňáko, ještě dneska ti to ukážu, ale byl to naposledy. Došla paní k Vietnancom. Došla a říká, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Paní, co si přijde, paní, co si přijde? Polovodky bych chtěla. Prosím, paní, prosím, kupte to, to je kvalita kůže, levné, to vám vydrží do smrti. To babka koupila, no, ta paní koupila ty polovodky, přešla dědinu, polovodky se jí rozpadly. Leti na zpátka, říká, ty seviňáku jeden, ty se tvrdí, že to vydrží do smrti. Oni se jí rozpadly, co jsem přešla dědinu. A on se na něj podívá, říká, ale ty včera špatně vypadala. Pasuje ti, kup to pasuje. Tak on řekl, co platím? Takovou lamanou češtinu. Je tady někdo, kdo to musíme říkat jiný. Chceš, no nevím co. Ale má zapnuté. Ale on má všecko zapnuté.